Opakování učiva strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Podíváme se na první dvojici. 9 minus 4, 19 minus, pozor, 14. Znázorním si 9 minus 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 koleček, minus 4, minus, to znamená, škrtám, minus 4, 4 škrtnu. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, 1, 2, 3, 4, 5, 9, minus 4 rovná se 5. To si myslím, že je lehké, tak tady to minus 4 oddělám, abych si mohl vytvořit 19. Jak to udělám? No, jednoduše. Přidám 10. Takže mám. 19 minus 14. Odečtu to postupně. Minus 10 a ještě minus 4. 1, 2, 3, 4. Co mě tady zůstalo? 1, 2, 3, 4, 5. 9 minus 4 bylo také 5. Protože jsem tady přidal desítku a tady jsem také o 10 víc ubral, Výsledek je stejný. Takže 7 minus 3 rovná se 4. 17 minus 13, ty desítky se poškrtají, 7 minus 3 rovná se také 4. Takže 17 minus 13 rovná se 4. Pozor, abychom si to nespletli s příkladem 17 minus 3. Tady jsme desítku nepřidali, takže to je 14. Takže až to někomu budete vysvětlovat, tak nezapomeňte, že se tady přidala desítka a tady taky. Takže ještě si to jednou zkusíme. 5 minus 4 rovná se. Ano, jednoduchý příklad. 1. 15 minus 14 rovná se také 1. Tak si myslím, že jste připraveni k tomu, abyste to někomu vysvětlili, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou.